České zprávy. Protest českých studentů. Minulý týden v pátek nešlo několik tisíc českých studentů do školy. Připojili se k celosvětové protestní akci Fridays for Future. Ta má donutit politiky lépe chránit klima a snižovat emise. Akce se zúčastnili mladí lidé ve více než stovce zemí. Akci Fridays for Future inspirovala Švédka Greta Thunbergová, když v září odmítla kvůli klimatickým změnám chodit do školy. Švédští poslanci je za to nominovali na Nobelovu cenu míru. Střelba v mešitě na Novém Zélandu. Při střelbě ve dvou mešitách ve městě Christchurch na Novém Zélandu zemřelo 50 lidí, včetně dětí. Dalších 48 osob utrpělo zranění. Útočník Australan Brenton Tarrant záběry z útoku zveřejnil na internetu. Tarrant je nyní ve vězení.